Sešli jsme se s našimi klienty a s našimi partnery, zaměstnanci na takové neformální oslavě 40 000 výročí našeho fleetu. Není to o nějaké velké akci, je to o tom potkat se s lidmi, se kterými děláme dlouhodobě biznis, podívat se na aktuální trendy, na vozidla, která jsou aktuálně v nabídce a hlavně v tomhletom velmi přeplněném času tak nějak trošku vypustit a bavit se nejenom o práci, ale i o životě a o tom, co se dá dělat ještě všechno lépe.